Dnes je 21.11.2012. Samé jedničky a dvojky. Věřím, že to je přesně to, co vaše ratolesti nosí ze školy domů. U VIP zpráv dobrý večer. Lucie Křížková, bývalá miss a modelka, si teď naplno užívá mateřství. Bydlí i s manželem, jachtařem Davidem Křížkem v Plzni a veškerý svůj čas věnuje svému půlročnímu synovi. Jak Lucie s úsměvem přiznává, z malého Davídka se už pomalu klube námořník. A tak už teď pomýšlí na to, že by chtěla ještě holčičku, která s ní jednou zůstane na souši. Talentovaný zpěvák Matěj Rupert je jedním z těch, kteří jsou vůči svému zdraví velmi zodpovědní. Jak sám dodává, je hypochondr, který s návštěvami lékařů rozhodně neotálí. Poslední vyšetření, které podstoupil, bylo preventivní, a to proti rakovině prostaty. Třeba tato reportáž přiměje i vás, pánové. Mladičká Ornela Štiková je na konci 5. měsíce, ale to jí nebrání v dalším zviditelňování se na společenských večírcích. Na barmanské show, kterou navštívila, se opět ráda rozpovídala o dítěti, výbavičce a také o tom, že mateřské mléko už prý není to, co bývalo. Aby, jak sama Ornela říká, nemusela trpět, už teď se rozhodla své miminko nekojit. Takže si prý brzy po porodu bude moci dopřát své oblíbené šampaňské s jahodami. Jiné touhy máme v dětství, jiné v dospělosti. Nejinak to mají naši slavní. Tomáš Hanák, Sára Soutková a Iva Frýlingová se svěřili, jak se jejich touhy a přání změnila od doby, kdy byli ještě dětmi. Oscarový režisér Jiří Menzel, jeho žena Olga i malá Anička. Zkrátka celá rodina podpořila výstavu fotografií s názvem Děti patří do školy. Ta má za cíl jediné – upozornit na tíživou situaci dětí v Kambodži a zvýšit jejich šance na vzdělání. To je vše, loučí se s vámi Ivana Gotová. Zítra se opět uvidíme za 5-8. Krásný večer.